Dobrý podvečer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych tedy zahájila ten poslední sprintovací blok, kde budeme muset to brát svižně, tak se nezlobte, že to bude trochu rychlejší. Víte, jste informováni, že revize 1 CZ DRG 3.0 je dostupná na webu Ministerstva zdravotnictví. Vidíte tady webovou adresu, kde je možné si ten distribuční balíček stáhnout. Důvod, proč byla ta revize jedna dělána, vychází z toho, že ta první verze se musí předkládat vlastně zdravotním pojišťovnám, aby ho měli k dispozici k dohodovacímu řízení. To znamená, že musí být hotová v únoru. A to znamená, v únoru 20 musí být hotová verze pro rok 21. Takže si umíte představit, že mezi tím dochází k nějakým dalším změnám. To znamená, že byly přidávány nové DRG markery, aktualizovaly se baze, takže proto ta verze, revize 1, která je aktuálně tedy nějaká listopadová. Také jistě se informováni, že budeme už v příštím roce hradit přes CZDRG. Dostala se tato klasifikace do úhradové vyhlášky pro příští rok. Vidíte, že jsou tam už vyjmenované tady částice některé DRG skupiny, které budou v podstatě vlastně přímo hrazené. Abyste mohli správně vykazovat, je nutné, abyste byli samozřejmě o tom systému informováni, proto je nutné vás, kodéry, dále vzdělávat. Vzdělávání, které jsme v této oblasti připravili, původně jsme mysleli, že bude ve větší míře prezenční, to se nám bohužel v letošním roce příliš nedařilo. Takže byly uskutečněny nějaké webináře, prezentace jsou dostupné na webových stránkách ÚZISu a zároveň je připravován e-learningový kurz. Prezenční školení, která byla uskutečněné k této verzi CZDRG, proběhly dvě v Hradci Králové a Budějovicích. Byly to školení organizované krajskými úřady a účastnilo se jich zhruba asi 70 kodérů z nemocnic Královéhradeckého a Jihočeského kraje. Proběhlo to velice dobře, bylo to na začátku září, takže jsme ještě v tom epidemiologickém režimu roušek to nějak zvládli. Potom jsme se museli přesunout do virtuálního prostoru, v tom, kterém jsme dnes, do prostředí Microsoft Teams. Během října a prosince proběhlo celkem, nebo proběhne, ještě poslední bude příští týden, 6 webinářů, 4-hodinových, kde jsou prezentace, diskuze, snažíme se to mít částečně i interaktivní, a zúčastnilo se jich zhruba už téměř 200 odborníků z celé České republiky a poměrně se nám osvědčili, takže budeme v nich pravděpodobně pokračovat i na začátku roku příštího. Pokud jste nestihli žádný webinář, tak je možné si přednášky stáhnout a prohlédnout na této webové adrese na webu ÚZIS.ČR. Vidíte, že těch přednášek je poměrně dost a ty 4 hodiny byly dost nabité. No a tady vidíte už budoucnost, to, co nás čeká, co bude pravděpodobně dostupné v nejbližších hodinách, potom pan doktor Zvolský vám řekne přesné datum. To je e-learningový kurz, který si můžete sami podle svého tempa procházet a zakončený to, co vy máte nejradši, tím malým testíkem. Takže kolegové, kolegyně, moc děkuji za pozornost a těším se na dotaz od pana ředitele Zemana, který určitě přijde. Děkuji.